Krásné dobré ráno. My dneska jsme říkali, že bychom mohli natočit vlog. Natálka to taky myslí. My jsme akorát po snídani s Natálkou. Koukej. Děláš tygra, jak dělá tygr? Jak dělá tygr? My jsme s Natálkou akorát dosnídali, já jsem tady měla nějaký ovoce, kafe dopijím. Na ty měla taky tady nějaký monte a křupky. Půjčila jsem jí telefon k tomu, aby si tam mohla pustit takhle pohádky, protože vždycky mám puštěný... Na ty prosím tě, neslíkej mě. Pust mě. Jsi jak ten tvůj táta. Pust mě. Sakra. Co jsem to chtěla říct? Jo, vždycky, když vstaneme ráno, tak já Natálce dávám pohádku na televizi k snídani a tak jakože, ať se v klidu obě najíme a tak. No, ale už mi to trošku jako leze na mozek, takže jsem říkala, že se taky chci dneska podívat na něco, jako by já. Tak jsem jí dala můj telefon, tak jsem jí tam pustila nějaký pohádky. No a teď se jdeme trošku jako ustrojit, no. Já se jdu vyfénovat vlasy, asi se jí namaluju trošku dneska. Natálku jdu převlíknout, já vždycky nechávám v pyžamku, protože ona když baští, že jo, tak se zakydá, takže pyžamo jde stejně do koše, no a pak to tady trošku poklidím a asi půjdu dělat i v oběd, no. Hele, klídek, jo. Zvíře! No, trošku tady vyvětráme. Otevřem tady. Prosím, miláčku, o poznání je lepší, viď? Jsi zase krásná holčička. Jsem si oblíbila dělat Natálce ten copánek. Je to takový jednoduchý a stačí na to jenom jedna gumička a neleze jí to pak nějak do očiček, viď? Takže děláme na to copánek. Mama se musí naučit dělat ty copánky pořádně, viď? Už máš takový krásný dlouhý vlásky. Kytičky jsme včera dostali od taťky, viď Natálko? Dostali jsme kytí od táty? Já se jdu taky upravit. Natálka spinka. Já jsem si teďkon tady sedla a říkala jsem, že si tady udělám něco málo z Eurony, takže jsem tady teď natáčela právě o lososovi. Oni mimo jiné, že mají drogerii, tak mají i vlastně unikátní chov ryb, lososu konkrétně, i nějakých dalších rybiček a právě to chovají, pěstují přímo jakoby takhle v České republice. Jsou to opravdu jako hodně chválený takový lahodní ryby, který neobsahují třeba antibiotika a takový různý kraviny. Tady by někdo z vás třeba si potrpěl takhle na dobrý kvalitní jídlo, tak mi dejte vědět, já vám o tom něco víc povím. A jinak teďkonc v plánu mám to se rozhejbat, začít uklízet konečně něco a něco třeba uvařit, jo. Kolik je? No, půl druhý už jako, no. Natálka měla ještě tady nějaký jídlo ze včerejška, co jsem vařila. Já jsem tady měla trošičku těstovin s rajskou, jenom zbytek, no a nevím vůbec, co budu vařit, nic, no.
Musíme dojet na nákup dneska, to je náš plán, až přijede Marta z práce, tak musíme nakoupit. A jedna velká změna, která se chystá u nás, nebo jako spíš pro mě město týká, tak je to, že jsem si nechala napsat jídelníček, takže já tady budu takhle si jako vařit. A hrozně se na to těším, musím říct, protože já poslední dobou jsem se jakoby ocitla v takovém tom stádiu, kdy prostě člověk jakoby rozežraný a prostě jako neumí toho zastavit. Cítí se hnusný, rozkydlej a prostě chce s tím něco dělat, ale nedokáže se ukočírovat. Takže jsem začala chodit dvakrát v týdnu cvičit a právě jsem si k tomu i nechala udělat jídelníček, aby jsem to nějak tak jako měla ten správný střed, abych jako šla dobrým směrem, aby ty výsledky byly jako co největší. Já nechci hubnout nějaký buchví kolik kilo, to vůbec, ale říkala jsem, že pár kilo chci zhubnout a chci se trošku zpevnit. Jen tak prostě pro dobrý pocit, no. Tak baví mě to moc to cvičení, takže jedem právě na nákup, abych doplnila zásoby nějaký, protože ne všechno mám doma, abych mohla začít vařit podle jídelníčku. No a teď konce dovrhnout tady na ten bordílek, no. No takhle to vypadá úplně jako hrozně, ale je to takový jako rozházený, tady musím mít ještě ustlat, ani jsem neustlala dneska, no a ten oběd, já nevím, jestli to máte taky, ale prostě mě to furt, mě to hrozně vyčerpává, furt vymýšlet v oběd, to je tak něco hroznýho. Já jsem si vždycky říkala, že co ty ženský na mateřský si stěžují, že nevědí, co vařit a tohle, ježiš, tak něco vař, ale fakt jako, já nevím co a strašně se mi nechce. Pustím si k tomu samozřejmě rádio, ať tady nemám jako ticho. Tak co, zapneš se nebo ne? Protože já nemám ráda, že to je jako ticho, ano, ty spí a hlavně potřebuji se trošku namotivovat. A se... trošku lepší. Tamhle ještě hadry nějaký, to musím uklidit oblečení, no a tady to, no, to je prostě můj pracovní koutek, já prostě nevím, kam to pořádně mám dát, takže to je furt je takhle vytelený, ale udělám si v tom ještě nějak pořádek trošku, no. Teď jdu tady rozstřídit oblečení a poklidit linku. Přišel čas oběda. Já jsem tam dala vařit tyhle nudle, jsou to takové tři bločky. Já jsem dala jenom ten jeden, ono to většinou stačí, ono to je hodně. Takže to jenom povařím, není to osolená voda, jo? Je to jenom jakoby čistá voda. Já pak právě to budu dělat takhle se sojovou omáčkou, která sama o sobě hodně slaná, takže právě kvůli tomu tu vodu nesolím. Přidám trošku papriky a vajíčka, udělám takový opečený nudle.
tak jak je mám jakoby ráda, na tinka taky. No a pak tady vařím jenom jakože, kdyby to nechtěla jíst, tak tady i vařím těstoviny alias tlapková patrola. Takže to je jen taková jako jistota, no. Ty těstoviny suchý prostě u dětí většinou jako bodujou, no. Já se nedivím, protože já jako malá taky zbožňovala. Tak, nudle jsem teda scedila a teďkonc do pánve rozpálený, tam jsem si dala olej, tak tam vyklepnu teď dvě vajíčka. A necháme jakoby udělat trošku takhle z jedné strany. A pak je tak jakoby roztrhám. To nechám teda trošku zredukovat tu sojovku. No a ještě bys tam měla dávat paprika, ale já mám úplně jako zbytek, jsem měla v té skleničce. A že by to ani nešlo vysypat, tak jsem nalila malinko vody a takhle to přidám tam, no. Ať to má aspoň trošku jako chuť. No a tady to aspoň můžu vymejt. Takže teď si nechám trošku zredukovat tu sojovku, ona jakoby zhoustná, pak tam přidám nudle, opečuje a to je celý. Tak, takhle vypadá výsledek. Za mě čím jednodušší jídlo, tím lepší. A já takovýhle nudle si vždycky objednávám, když jdu na nějaký čínský restaurace. Takže teď mám ještě vodu k tomu a zapla jsem si tam video, takže jdu relaxovat. Ale podle mých propočtů, jakmile zapíchnu vědličku do těch nudlí, tak Natálka přijde. Tak nějaký roubíř se nám probudil. Natinka opět vysmátá. Ham děláš, jo? No tak to mi ukaž teda. No teda ňami takhle děláš, jo? No teď, když jsem jí to dala před sebe tu misku, tak teda zdaleka nevypadala jako nadšeně na ty. Tvářila se hodně jakože... Džus tam máš, ano. Jablíčkový džus. Já jsem si zrelaxovala trošku, napapala. No, zase má fouklý břicho, jdu si dát kafíčko. No tak papej ty kecko jedna. Natálko, papej, jo? A nedělej kravinky. Já jsem si ještě uloupila dvě lotusky k tomu, ke kafičku. Protože prostě lotusky, no. Jsou prostě nejlepší. No kdo pak nám to přišel z práce? Číš! Ano, můj táta! Kdo přišel z práce? Táta, jasně. Táta, Natý! Nati a táta přišli z práce. Táta! Mami! Ne, to je moje. Airplane! Airplane! Airplane, pozor! A táta! A táta, pozor! Airplane! To je airplane! Fuj. Kau. Kau, mami. Nějaká kravička je tady někde. Mami. Jsem vybavená na nákup. Nějaký tašky, že jo. Pití pro Naty. Roušku. Manžu. Taška z Globusu do Lidlu. Naty mám s sebou taky pro jistotu. Peste. Peste. Přečteš to, jo? Tak utíkej. Happy birthday.
stalo? No, to zruší. Zmrzlinka to spraví, jo? Maminka už jde tamhle. Ve okýnku. Tamhle už se blíží. No jo. Ice cream? To už je ice cream. Wow. Díky, mami. Radost. Díky, mami. Jo, prosím. Prosím, miláčku. Mám mrzku. Da. Daj si. My jsme se akorát vrátili z nákupu, teď jsem tady natočila video, se nějak pěkně lesknu, koukám. Natočila jsem video, co jsme všechno koupili, to jste určitě viděli, nebo uvidíte teprv možná. A musím říct, že venku je strašně dusno, jako fakt extrémní. Já úplně, ještě jak jsem měla tu roušku na sobě, tak prostě jsem celá taková opocena, no nic pěknýho. Prší tam celý den. No, nic jako novýho, no, to prostě asi poslední dva týdny, že? No, takže já to půjdu všechno uklidit. Marťa ten jel do města. Natálko, prosím tě. Leze furt za tu sedačku a teď jako schodí lampu třeba. Protože tam prostě se chce vlíst za sedačku. Marťa šel s kamarádem na večeři a my tady to nějak snad zvládneme s Natálkou, no. Co myslíš, Natálko, zvládneme to spolu? Jo, tak tu lampu prosím ti už neschazuj, když tak, aby to šla. Naty, nech tu lampu. Naty, nech tu lampu. Hele, jdeme udělat papání nějaký radši, co? Mám jahůdky, daj si jahůdky? Jo, no tak pojď. Tak jdu udělat jahůdky. Zadechnej. Ano, spočítej to hezky. Takhle počítáš. Ty už umíš napočítat do 10, vy? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No správně. Takže tady máš svačinku. Na, ňami. Tak. Prosím, miláčku. Já jsem máma. Ach, je smulinka. Ona se to vždycky poplete, protože vždycky, jako když někomu děkuje, tak vždycky za to dá to jméno. Takže vždycky díky mami, díky tati, není to jenom jako díky, ale díky mami, no a občas si nás plete, že řekne mě díky tati, nebo tátovi řekne díky mami. A je to sladký. Tak, my se úspěšně splněná, já už to mám i připravený mlíčka, tady na ty, pro na ty rovnou jako na spaní a tady na noc, ona sem tam se budí ještě na noc, takže jí dávám jenom jakoby malinko, jenom aby jako usla a právě si to připravu takhle solo to mlíčko, s tím, že to pak jenom smíchám a jí to stačí jakoby vlažný nebo studený, tak jak to je. A já si pak udělám večeru tady nějakou, teďkon spolu Natálku vykoupat teda. Vyjdeme se koupat? Pojď. Půjdeme se vykoupat a pak bude spinkat Natálka a já budu mít pak chvíli pro sebe, že si sednu a budu odpočívat. Víš, Natálko, co děláš, prosím tě? Pojď mi dělat cáky cáky. Běž, prosím tě. Jdeme dělat hají, tak řekni dobrou. Night, night. Teď máme připravený mlíčko. Tak, a jdem do postýlky. Tak, Natinka spí. Já jsem tam skoro taky usla. Jdu si pro pyžamo.